Jak to všechno začalo? Na kraji Lužické návsi stál na začátku nového tisíciletí starý zanedbaný dům číslo popisné 116, odjakživa nazývaný Starý kvartír. Málo kdo si jej všiml, a přesto tento dům sehrál významnou roli v historii obce. Na základě zákresu této usedlosti v indikační skice z roku 1827 se dá předpokládat, že tato stavba byla spojena s kulturním, stavebním, sociálním a společenským obrazem obce minimálně od počátku 19. století. Starý kvartír bych řekla, že je vzhůru nohama, protože my tady slavíme 20. výročí našeho založení a jsme moc rádi, že nás s námi přišli oslavit tady toto výročí i občané, a jich teda opravdu spousta, takže budeme mít asi trošičku problém s jejich umístění. Ale my jsme moc rádi, že sem přišli. Vzpomínáme 20. výročí muzejního spolku, který vznikl původně vlastně, aby zachránil starý kvartír. Což se mu podařilo. Podařilo se mu během 6 let i z občany dát do pořádku, takže je takové současné podobě byl po těch 6 letech. No a po té době tady pořádáme nejrůznější akce, na které si právě občané zvykli chodit, takže myslím si, že není to pro ně nic nového. Co jste ke 20. výročí speciálního připravili? Tak, jednak jsme připravili publikaci. Publikaci, která mapuje historii starého kvartíru a muzejního spolku, že tyto dva pojmy jsou identické téměř, že bez starého kvartíru neexistuje muzejní spolek a naopak. Publikace mapuje kromě toho také naše aktivity, představuje členy, ukazuje osobnosti, které tady na kvartíru přišly a že jich nebylo málo. Současně s 20. výročím jste připravili také výstavy, takže můžete je představit? Ano, otvíráme součástí té naší akce dnešní, je také vernisáž výstavy, která se nazývá Skleněné vzpomínky. Ona vrací do 30. let minulého století, kdy tady vlastně to, což málo kdo ví, byly sklárny. A opravdu známe sklárny na vysoké úrovni, které vyráběly výrobky, které se potom odvážely třeba i do Asie, do Afriky. No a v roce 33, bohužel v důsledku hospodářské krize, tady tu sklárnu museli uzavřít. No a postupem doby všechny budovy, které byly vybudovány v té sklárně, byly zbořeny, takže dneska už tady není jediná památka, nějaká budova, ale zůstaly právě ty skleněné vzpomínky, což jsou ty věci, které zůstaly v rodinách sklářů a dědí se. A já jsem moc ráda, že nás rodiny zapůjčily tyto výrobky. Nám se podařilo přes víc jak 100 exponátů zhromáždit, jsou velmi cenné a my si to taky moc vážíme. Celým kvartýrem se nese sklo. Takže jednak tady ty vzpomínky na ty skláře, ale taky ukazujeme sklo vlastně našich dětských let. A kromě toho v galerii se objevují obrazy nebo fotografie, černobílé fotografie Zdeňka Čermáka ze 70. let. Jaký doprovodný program k příležitosti 20. výročí jste dneska ještě připravili? Tak my jsme si teda dali na tom opravdu záležet a právě nás těší, že přišlo tolik lidí, ale my jsme na to připraveni, protože máme vynikající raut, velký raut, takže na každého se dojde. Máme košt vín, kde je víc jak 80 vzorků, takže i vinaři si dojdou na své. No a i ty nealkoholické nápoje. No a bude tady hrát hlavně cymbálka, dokud lidé budou zpívat. Je to známá cymbálka Slovácko mladší s primášem Petrem Maradou. Starý kvartír se stal v Lužicích pojmem a neodmyslitelnou kulturní součástí obce Lužice. Starý kvartír byl a je a věřím, že i zůstane autentickou součástí této obce. Za těch 20 let od té jeho záchrany se to vlastně rozvinulo z toho poupátka vyrostla krásná růže a je to dneska takový prostor, kde je místo pro setkávání lidí, kde je prostor pro zajímavý program, ať už to je formou besed, výstav, nějakého povídání. Využíváme to, obec to využívá dneska jako prostor pro svatby. Vlastně probíhají tady dneska normální svatby, probíhají tady zlaté svatby, diamantové svatby, takže stává se ten prostor skutečně stále více a více pro to obec důležitější, významnější. My k tomu takhle přistupujeme, vážíme si těch lidí, kteří neváhají a bez ohledu na svůj čas pohodlí se tomu věnují, baví je být spolu a baví je dělat něco pro blížního, což je pro tu obec strašně důležité, takže ten význam je jen a jen pozitivní. Mám radost, že jsme ho i teď před tím výročím dali do pořádku, zrekonstruovali jsme ho, protože byly tady nějaké technické nedostatky, takže i to svědčí o tom, že ta obec má zájem, aby ten kvartír i nadále fungoval a aby skutečně byl takovým oduševnělým místem. Tady
strašně, čím dál raději chodím, se přiznám. Teď naposledy jsem tady byl na literárním čtení a na svatbách, kdy jsem odával, takže je to fakt moc milý prostor a myslím, že má perspektivu a přeju mu nejenom 20 let, ale ještě x mnoho dalších let, aby toto své poslání plnil a těm lidem přinášel radost. Co byste si do budoucna pro kvartírníky a starý kvartír přála? My, muzejníci, už nejsme nejmladší. Možná proto jsme si řekli, že to oslavíme 20 let. Já nevím, co bude za 5 let. Nechci jako malovat čerta na zeď, ale nikdy nevíte, jak to zdraví bude. Tak bych hlavně si přála pro všechny členy zdraví. Aby jim ten elán, co teda mají, když já něco vymyslím a oni to realizují, aby jim vydržel co nejdéle.